Pane Turek, zamyslete se. Mně nepřipadá dobrý, aby jako, že saúdský Arab, který vletí do mrakodrapů, aby kvůli němu potom byly obrovské ztráty na životech, statisícový a takovýhle války takového rozměru. Takže ruská mentalita rovná se buranství? Ta vlna těch uprchlíků z Ukrajiny, tak by měly dostat jasný výzvy k tomu, jak se mají jakoby tady chovat. Ale obrovské množství jako redneků v Americe, obrovské množství Rusů v Rusku, obrovské množství běžných Číňanů prostě považuje tu svoji zemi za středobod vesmíru. Jak je možné, že se nikdy na světě neobjevil světový vůdce, který Putinovi řekne, že rakety nemá jen on a jestli se jen cokoliv Rusko zkusí, tak prostě nebude?